této dnešní Ačkové soutěži. A dopadlo to následovně. Na třetím místě se umístil taneční pár s číslem 140. Marek Míč a Adéla Šalatová, TK Grácia, Michalovce, Slovenská republika. Stříbrné medaile a druhou příčku si dnes svými výkony vytančil taneční pár s číslem 110. Jakub Pozdílek a Ester Dostálová, taneční klub Olymp Olomouc. Víme, kdo dnes zvítězil a zlatými medailisty kategorii dospělý a standard se pro dnešní den stávají taneční pár s číslem 143 Lukáš Fredrik a Zuzana Růžičková, taneční klub Koškovy Liberec.